Tady nemáte pivo. Ale to říkáme všichni celou dobu. Ježišmarja, dejte tam rychle pivo, já už mám švába v ruce. Okamžitě, ať tam dají to pivo. Proč nealkoholický, jako aby se nevopili? Nebo... No to já nevím, že, jako, co se tady děje. No a proč to má takovouhle pěnu? To ono to padne za chvíli. No já, to je na půl hodiny. Už mě kouše do prstu. Tak můžu ho tam pustit? Ano, dobrý, stačí. No a? Dva, jedna, akce. Pojďte se podívat, já myslím, že dobrý. No dobře, to docela vypadá přirozeně.